Halo. Je tu někdo? Bav. Tak, už je to tady. Prošli jsme si dlouhou cestou a konečně jsme se dostali k jejímu konci. Přišel ten den, na který jsme dlouho čekali. Konečně můžete odhodit všechny své obavy, zábrany a předsudky a zažít s námi večer, který vás nezanechá stejnými. Tak se přece usmějte. Máme přece spoustu důvodů být šťastní. Není potřeba utíkat mimo realitu. Skutečné zážitky jsou totiž jedinečné a ty je potřeba si maximálně užít. Tak pojďme dnes společně oslavit poslední koncert Midi Rebike.
každá elektronika z prvky swing. Tady začala moje cesta. Oh,
A budete se mít ještě líp hned teď, když si s náma hned teď zaspíváte. Čas. Nechme to děvčatům, jo? Děvčata, mají přednost. Okay, tak teď holky, ale musíte přidat, jo?
Máme tu píseň velmi příhodnou, vzhledem k tomu, že letos, zrovna letos, slavíme 30 let svobody, dámy a pánové. Tahle písnička nese název Freedom. A přesně tak chci, abyste se dneska chovali, OK? Rebiket se blíží ke konci. Užijte si posledních pár písní, než se všechno změní. Thank you.
Thank you.
see, I wanna see. Cesta s vámi tady končí. Teď už mě není zapotřebí. Transformace je téměř dokonána. Zbývá poslední krok. Odhodit zátěž. Zbavit se přebytečného. S Bohem, Rebiket. Odteď už navždy jenom Midi.